Ahoj, děti! Na straně 3, nadepsané A3, budeme pokračovat třetím cvičením. Tak pojďme se podívat na zadání. Chvíli počkám. Ano, vy jste si ho přečetli, a teď ještě jednou já. Porovnej pomocí. Matematických symbolů. Menší, větší, rovná se. Tak nejdřív mám porovnávat čtrnáctku s osmnáctkou. Tak já si tady napíšu, co mám porovnávat. Čtrnáct. Osmnáct. Tak dělali jsme to za pomocí pásku, no ale čtrnáctkový pásek tady nemám, tak si musím pomoct. Deset, 4 a už mám 14, porovnávám s 18, takže to zase si pomohu. Tak tady to zarovnám, tady abych to měl stejně, 10 a tentokrát 8. No, kdybych jim dal ty desítky, tak to je jako kdybych porovnával 4 s 8, ale porovnávám 14 s 18 a jasně vidím, že 14 je Menší než 18, ale určitě se mi nechce pořád tahat ty pásky a rád bych si pomohl. A můžu si pomoci číselnou osou. Když si tam najdu ty dvě čísla, vidíte, tak to číslo, které je víc vpravo, tak je větší. No a to číslo, které je víc vlevo, tak je menší. Jo? Fajn, taková pomůcka, tak se vrátíme sem. 14 je menší než 18, 14 je méně než 18. Jedeme dál. 11, 12 na páscích nebo na číselné ose, ale já si myslím, že... Víte, že 11 je menší než 12. Porovnávejte dál. 20 je větší než 12. A pozor, 19 rovná se 19. 16 je větší než 11. Tak první sloupeček jsme udělali, no a ty další, tak to už poletí. Tak přerušte video a potom to všechno zkontrolujeme a porovnáme řešení. Tak jdem na to. Další sloupeček. porovnává. 13 je větší jak 10, 17 je menší jak 20, že moc spěchám, teď to máte hotový. 12 je menší, 19 je větší jak 14, 11 je menší jak 14, Druhý, třetí sloupeček, 15. Rovná se 15, 20. Větší jak 16, 16. Menší jak 19, to mohlo být náročné. 18 je menší jak 20, 14 je větší jak 13. Tak a už jenom říkejte větší menší. No, já nic neříkám, vy říkáte. Rovná se. Aha. Tak, jak uslyším prvního, tak to tam píšu. Aha. Tak, a ještě větší. Uhum. Dáme řešení, všechno zeleně. Takže kdo to má takhle a porovnal si řešení, má to správně a já mu gratuluju.